Mám ohromnou radost z toho, že 2/3 dětí tady vídáme pravidelně a vždy se to doplňuje o nějaké nové mladší hráče. Během programu máme tu možnost potkat se s Kájou, s Kristínou nebo s dalšíma velkýma hráčkama našeho sportu, který se aktivně zapojují do chodu tenisového kempu. Máme tady hráče z Ameriky, z Německa a z Norska a jsme rádi, že krásně chtějí poznat tu českou školu. To se jim líbí a užívají si to a šíří se to i za hranice. A tenis přece jenom děláme od malička, strašně nás baví, máme rádi děti, takže teď byl takový náš jakoby začátek, s tím se spojila vlastně i akademie a tady to místo máme rádi. Snažíme se to udělat pro děti zábavnou formou, formou hry, aby to bylo pestrý a do svých klubů se vraceli ty, kteří nejsou od nás, s něčím novým, s nábojem takovým, že jsou namotivovaní do budoucích turnajů. Snad z nás nejde žádná nervozita a pro ty děti je to snad dobrá zkušenost do budoucna. Jo, otočka z 0-4 nebo kolik to bylo? Jo.